série Half-Life vytvořil studio Valve. Zakladatel studia Valve se jmenuje Gabe Newell. Jméno Gabe Newell má v sobě 3 písmena E. Lidi, Half-Life 3 je potvrzen! Takovouhle internetovou teorii už jste zřejmě slyšeli. Je ovšem až podivením, kolik lidí přesto nikdy Half-Life nehrálo a vlastně ani pořádně neví, o co jde. No a proto jsem tu já a v tomhle videu se podíváme na historii této série. Tak jdeme na to! Náš příběh začíná v jedné malé, bezvýznamné firmě, zvané Microsoft. Všichni asi známe Billa Gatese, ovšem kromě něj si v Microsoftu vydělali těžký prachy i jeho začínající spolupracovníci. Jedním z nich byl i Gabe Newell a druhým zase Mike Harrington. Tyto dva se podíleli na vývoji prvního Windows a roku 1996 firmu opustili, aby následovali svůj sen. Rozhodli se vzít svoje peníze a vytvořit počítačovou hru podle svých snů. Svoji firmu chtěli pojmenovat Fruit Fly Ensemble, Holobox nebo Rhino Scar, ale nakonec se rozhodli pro něco mnohem jednoduššího. Valve. Takže firma by byla, ale co obsah? Valve nemělo engine, vývojáře, ale hlavně ani zkušenosti. Oba zakladatelé nikdy žádnou hru nevytvářeli a k tomu si ještě připočítejte jejich ambice. Nechtěli dělat žádnou malou indie hru. Ne, jejich první projekt měl být vysokorozpočtový 3Ačkový titul. Naštěstí nebyli jediní, co z Microsoftu odešli dělat hry, a proto jim v nouzi pomohl jejich přítel Michael Ebrecht, který v té době pracoval ve firmě id Software, proslavené hrami jako Wolfenstein, Doom nebo Quake. Díky němu se Newell poznal s Johnem Carmackem z id Softwaru a nakonec si od něj licencoval Quake Engine pro jejich první hru. Engine bez vývojářů je ale k ničemu a proto začala firma Valve nabírat. Newell s Harringtonem se ale rozhodli jít proti standardům a místo zaběhlých tvůrců začali nabírat talentované modery. Celý chod firmy si financovali z vlastní kapsy a proto mohli začít pracovat na střílečce Half-Life, která měla přinést revoluci. Problém byl v tom, že nováčkům nikdo nevěřil a proto nebylo vůbec snadné najít vydavatele. Poštěstilo se jim teprve s firmou Sierra Online, které zrovna FPSko na Quake Engineu chybělo v portfoliu, a tak s Valve navázala spolupráci. Jejich kontrakt stanovil vydání pouze jednoho titulu, a to z důvodu, aby Sierra mohla vycouvat, kdyby byl Half-Life naprostý propadák. Veřejnost poprvé hru viděla na konferenci E3 1997 a nutno dodat, že byla naprosto nadšená. Během vývoje Valve použitý Quake Engine výrazně upravilo a tak vznikl jejich vlastní engine zvaný Gold Source. Vydání bylo stanoveno na konec roku 1997, ale Valve poprvé a rozhodně ne naposledy prokázalo, že kvalita je pro ně na prvním místě. Rozhodli se využít toho, co se během vývoje naučili. Skoro všechen obsah původního Half-Lifeu smazali a začali úplně odznova. I přes nevoli vydavatele hru odložili na rok 1998 a ještě během roku vydání několikrát odsunuli. Finálním datem se stal listopad 1998 a tak hra konečně vyšla. To, co přišlo, nemohl nikdo očekávat. Lidé byli naprosto nadšení a Half-Life herní komunitě způsobil takovou menší revoluci. Ještě nikdy se nestalo, že by hra začala jen obyčejnou jízdou do práce a Valve naprosto redefinovalo koncept příběhu ve hrách. Do této doby byly hry buď bez příběhu, anebo s příběhem v kascénách. Half-Life ovšem za celou hru neopustil pohled první osoby a celý příběh je vyprávěn v reálném čase. Ve hře se vžíváme do jednoho z vědců ve výzkumném středisku Black Mesa. Naše jméno je Gordon Freeman a když se jeden z našich experimentů nevydaří, tak se musíme probojovat horou mutantů, mimozemšťanů i vojáků. Na svoji dobu Half-Life nabídl revoluční grafiku a animace a všichni se mohli přetrhnout, aby mohli na Gold Source Engineu taky něco splácat. To, že měl titul vysoké prodeje, je očividné. Na rozdíl od většiny her se ovšem Half-Life obstojně prodává ještě dnes. Jak je vůbec možné, že se hra i po takové době udrží? Valve bylo vždy o práci s komunitou a je to právě základna fanoušků, která hru udržela na vrcholu žebříčku po tak dlouhou dobu. Díky ní totiž lidé nekupovali Half-Life jenom kvůli Half-Lifeu, ale také kvůli hromadě excelentních modů. Jen pro začátek můžeme zmínit například Day of Defeat, Team Fortress a nebo Counter-Strike, které se později přerodily i do samostatných titulů. S takovýmto úspěchem Valve na nic nečekalo a okamžitě započali práce na druhém dílu. Aby ovšem fanoušci nemuseli čekat dlouhou dobu na další Half-Life, tak se Valve domluvilo s firmou Gearbox, která dostala na práci tvorbu datadisku pro původní Half-Life. A tak vznikl Half-Life Opposing Force.
Gearbox se vydal zajímavou cestou a místo vytváření nového prostředí a příběhu nám pouze převyprávěl ten původní, ale z jiného pohledu. V tomto přídavku hrajeme za jednoho z mariňáků, kteří přišli do Black Mesa zahledit stopy po nepovedeném experimentu a proti kterým v kůži Gordona Freemana bojujeme. Opposing Force možná nedosáhl na kvalitu originální hry, ale i přesto byl zájem dostatečný, aby vzniklo ještě jedno další DLC. To dostalo jméno Blue Shift a bere stejný koncept jako Opposing Force, tentokrát ale z pohledu sekuritáka Barneyho. Half-Life 2 vyšel roku 2004 a Valve dokázalo, že zvládne změnit svět her i po druhé. Pokud se vám video líbilo, tak ho určitě nezapomeňte ohodnotit a pro druhou část videa klikněte na obrazovku nebo na odkaz v popisku videa. We'll be right back.